Tak, včera se vezla. V sobotu se vezla jednička, teďka se zase poveze čtyřka, no. Držte palce, bude si to okukovat, nebo zatím do SPZ-ku. Zkusím ukecat, aby mu to prodal. Je to ohnilý. A je to 13. Ale po zimě tady, hodil jsem na ní baterku. No, třeba mi prodá. Další noční video, další cíva na odtahu. Třeba u nás jednou zaparkuje. Zase, další.